Láska je pro nás ženy velké téma. Po lásce toužíme, lásku všude hledáme a mnoho žen má pocit, že je jejich vlastní partner nemiluje tak, jak by potřebovali. A hádejte, co je klíčem k tomu, abychom se opravdu cítili milovány. Je to láska, kterou prožíváme v sobě, sami k sobě, a láska, kterou tím pádem můžeme i dávat. A právě proto, že je to velké téma pro nás ženy, tak jsem připravila nový formát online programu, ve kterém vás provedu tím, jak sama sebe víc milovat, jak se skutečně mít ráda, jak se ctít. A je to program, kterým vás budu provázet osobně v reálném čase, a kde budete mít mou podporu i podporu ostatních žen, které jsou spolu s vámi na stejné lodi. Připravila jsem tento program na 4 týdny a v každém z nich dostanete určitou porci informací a inspirace, dostanete meditaci, tak abyste si mohli prožít některé téma sami v sobě, dostanete praktická cvičení na domu, budete mít příležitost klást mi otázky a já na ně každý týden budu odpovídat a budete navzájem sdílet a podporovat se skupinou žen tak moc nebo tak málo, jak jen budete chtít. Budete moc sledovat ve svém vlastním čase, kdy se vám to hodí, anebo se připojit i na živé vysílání, které také bude probíhat. A jakými tématy vás provedu v rámci každého týdne? V tom prvním týdnu budeme vyživovat vaši vnitřní holčičku, tu hravou a tvořivou část v sobě. Budeme léčit případná zranění, ke kterým došlo v našem dětství, tak abyste v sobě prožívali co nejvíc radosti a lehkosti. Druhý týden bude patřit tématu maminky, naší vlastní, té nejdůležitější ženy našeho života. Ať už je váš vztah s vaší mámou jakýkoliv, je mega důležitý. A čím víc lásky a smíření cítíme ve vztahu s vlastní mámou, tím víc můžeme milovat i sami sebe. Je to velmi důležité téma. A já vás podpořím v tom, abyste ve vztahu s maminkou měli co nejvíc přímosti, radosti a klidu. V třetím týdnu půjdeme na téma těla. Povedu vás k tomu, abyste své tělo co nejvíc milovali a ctili, abyste si ho opravdu vážili, abyste skutečně cítili, jaký poklad ve svém těle máte a abyste ho cítili spíš zevnitř a nejen ho posuzovali zvenku. Téma cítění pak půjde i do 4. týdne a půjde o naše emoce, o naše pocity, které jsou velmi důležitým kompasem v našem životě a potřebujeme si najít přístup, kdy jsme v souladu s tím, co cítíme, kdy nebojujeme se svými vlastními pocity a pohnutkami a dokážeme využívat jejich sílu, sílu intuice, sílu navigace, kterou poskytují pro náš vlastní život, abychom dokázali svoje pocity volně vyjádřit a současně na nich nelpět. Každý z těch týdnů ode mě dostanete několik hodin obsahu, který bude jak informační, tak prožitkový a budete zvány ke sdílení ve skupině žen, která vás také může velmi podpořit a budu odpovídat na vaše otázky, které budete posílat. Budete mít tedy moji podporu v reálném čase. Půjdu tím programem společně s vámi. Co potřebuješ k účasti? Je to několik hodin tvého času a můžeš si vybrat časy, které se hodí tobě, protože všechno, co budu vysílat, najdeš i v záznamu. Budeš potřebovat internetové připojení a ideálně také Facebook, aby si mohla využít sílu té virtuální komunity, kde můžeš čerpat mnoho inspirace a podpory.
Já už se nemůžu dočkat, až spolu začneme. A tak se podívej na aktuální termíny, přihlas se a moc se těším na viděnou uvnitř programu.